lidi, já jsem Ruda, z Ostravy. Taky z Ostravy. Tady v Ostravě faráme. Faráme. Jako život faráme. Faráme v Ostravě, furt makáme jak šroubí, káži. Ale nevyrážíme, známe konverní život. Známe nohavicu. Chodíme do hospody, z nohavicu se známe zjeb, hej, ty, prostě borec, jo. Ty nás nenapívá, všecko vám zaplatíme, hej, vždycky se s ním zaspíváme, ne, jako víš co. A nejlepší, zaspívá jako písničku, pojď Ludo, zpívej, no, pojď. Už 50 na 50. Počkej, já jsem to nezačala, jak to začíná, jedem, ty to umíš, jedem. Jmenuji se Franta Šiška. A už odpoledne jsem chytrá jak liška. A už šery něco neví, nebo ještě na co neví. Já všechno nevím. V knížkách. Díky hory závalit. A pičo, ty to neumíš. Hej, já dám strojčí, ale vás taky neučím, až do strojčák, vás taky učím. Hej, já počkej, já musím vidět to moje staré. Hej, to je taková škebla, to je strašný. Furt do mě musí pičo. Furt do mě něco faramáška. Furt po mě chce prachy. Nemám furt hledat prachy, nemám prachy. Trup do hospody, průchlastát, makám črup. Prostě farám v dolech a hovno. Vši prská. No a tak jsme nás tady se strašně prskl. Já tady jsou, Ludvou chtěli. Jako co říct, ne? Když jsme vám říct pravdu o Ostravě. Strava. Stravě, tam... Kde jsou malí ptaci? Tam jsou velký ptaci. Drozdi, hej, tukaní, velikodi, štrosty. Hej, po 23 hodině vám nemůžu ukázat, ty to mám taky. Moju starou zatím doma brali mory. Lidi Směš, mám takhle, to je přece normální, ne? A podle mě cigana v trávě. Cigan v trávě? Cigana v trávě! Já tak nenávidím, co to je? Cigan v trávě! No on leží v trávě a my si ho zabalíme a uděláme s něho dženta. Je něco plný, co musí dělat. A vaříme perničky na Vánoce. Ty jsi na X-Faktor? Já jsem to zpíval, když jsem měl Rudu! Já, Ruda! To zpívá, to je mega! Díváte se, já mám X-Faktor, to nás učili tam. Kurva, jsem se mohl stříhat, kurva. Ty vlasy už mi furt je pane, furt tam vdrž se. Ale Rudo, dobrý, to máš... Šandra vlasy, šandra si vyšel nos. Byli jsme tuhle na pedikuře. Na pedikuři tam má tvoje stará, on je úplně blbý. A umejte poslouchy, on je úplně blbý. To si plete sebe ze staru. Hele lidi, my musíme farat, jo? Za chvilku nám začíná směna, takže zdar, Ostravu zdar, po! Loučíme se Ostravu. Čau, čau! A písničku! Čau! Říkám, pane Čechu, půjdem do rizika. Měl jsem v gaťách naděláno, ale Čech zakřičel, ano, máte pravdu, je to nástroj hudebníka. Měl jsem pravdu, byl to nástroj hudebníka. Lidi tleskali, bo úspěch to byl plný. Radosti zrobili 2 mexické vlny. A já, co mám srdce skromné, jako všetci z Dolní Lomne, jsem byl spokojený, bo jsem úkol splnil. Jsem byl spokojený, bo jsem úkol splnil. Pane Čechu, nerad přetáhnul bych strunu, končím hru a beru 1000 korunu. Čech se jenom chytnul stolu, obočí mu spadlo dolů, no a už se modrýku podlaze sunul. No a už se modrýku podlaze sunul. První třídu do Ostravy Intercity, výdelňáku celou cestu valím kity a ta 100, co mi zbude, to je příspěvek pro chudé, bo Ostrava je region rázovitý. A ta 100, co mi zbude, to je příspěvek pro chudé, bo Ostrava je region rázovitý.